Nejdříve Bůh stvořil nebe a zemi. Nebe pro sebe a země pro člověka. Země byla pustá a prázdná a všude byla tma. Bůh tedy řekl, budiš světlo. A světlo bylo. Muže, kterého Bůh stvořil, pojmenoval Adam. A ženu Evu. Od té chvíle byli Adam a jeho žena stále spolu. Žili bezstarostně, těšili se z krásy kraje, ráje. Oba byli nazí, nestyděli se však, protože stud ještě neznal. Ahoj, Adam, jak se máš? Já jsem stejně hrála s Tigříčkem. A ten byl takový hrozně milej. A dneska jsem ti tak hezký sníh. Já jdu asi za medvědem. No, ještě nechoď. Asi jo, mě to tady s tebou nebaví. Tak budeš, já chci hrát s Tigříčkem. Tigříku, kde jsi? Tigříku. Jo, tady je. Tigříku. No tak počkej, hele, co to tady je? Tady je nějaký strom. Jo, to je takový ten strom, co nám Bůh zakázal. Jablko, Evo, Jablko, ale tohohle stromu já nemůžu. je šťavnaté, je lepší než jiný stromů. A proč bych ho ale měla jíst? Když nám to Bůh. Prosit, ne? Já nevím, tak jsou strhla. Co to máš, Evo? To je jablko. Ale počkat, to je ze stromu, kterého nám Bůh zakázal říct. Ne? To nemůžeme. Ale tak, počkej, proč? Já si myslím, že nám to zakázal, protože je nejsladší. Abychom to neuchutnali. Já nevím. No nám to děláme něco nechce špatného. dopřát. Ale... Tu radost z toho jablka. Zkusíme to, Adame, kousni si. Ne. Kousni si. Já to taky kousnu. Já jsem najít. Já taky, já zase. Co jste to provedli? Teď na vás přiletí boží hněv. Budete srazen. Až budeš usilovat a nebudeš znásilňovat, až nebudeš otrok, ale tvůrce svýho žití. Až netečný zrak pukne pod tlakem světla, až na vrcholcích skal budeš stát nahej. Až rozlučeš hrady a lži nejistot a obnaženě přijmeš vychet, až hmotu přestaneš krást, až ponoříš se do vln snění. Až nezavraždíš ani v myšlenkách, až nenávistná záštiskně pod nohama, až na tvý obloze rozeženeš mraky a spatříš jas, až přelízneš mříže omezenosti a rozstavíš sebe záchovnej půd. Uvědomíš si,
cenost poznání. A každý dotek, každý zvuk, každý krok, každý pohled, každý slovo je naplní výbuchem jiskr. Až tížící se stane jediným mohutným proudem, spalujícím tebe se vším. Až přestaneš zpět na tom, co pomíjí. Až prchneš okolí, na který se sám přikoval. Až stoupíš na cestu svý přirozenosti a přestaneš povyšovat svoje masem obalený kostky. Až začneš lepit mozaiku v okamžiku.